Určitě jste slyšeli ve zprávách, co se děje v Sýrii. Ale proč se to tam děje a co se dělo předtím, to si ukážeme v dnešním videu. Nejprve začneme o tom, co to vlastně je Sýrie. Sýrie je stát v Asii na Blízkém východě. Jejich hlavní město je Damašek a sousedí s Libanonem, Izraelem, Jordánskem, Irákem a Tureckem. O Izraeli, Iráku a Turecku tady bude zmínka. Politicky je Sýrie totálně skolabovaná. Prakticky každá část Sýrie je ovládána jinou frakcí, a to díky občanské válce. Každopádně dočasným vládcem je teď Mohamed al-Džulani, vůdce jeden z frakcí, o které si dneska budeme povídat. Sýrie byla od roku 1971 až do roku 2000 vládnutá vůdcem Hafiz al-Asad, který byl alavit. V této době Sýrie příliš nikoho nezajímala. Po smrti Hafiza šel na prezidenta Bašar al-Asad, který ve 100% real volbách dostal 97,29%. Sýrie byla do roku 2011 docela nepodstatným státem. Ale v roce 2011 přišlo tzv. Arabské jaro, vlna protestů a demonstrací proti autoritářským režimům po celém muslimském světě. Jelikož Bašar byl autoritářský, nechtěl odstoupit. Pomocí armády a jeho lojalistů byl tvrdý vůči vlastnímu obyvatelstvu, které protestovalo proti jeho vládě. Toto následně vyústilo k občanské válce. Nejdřív byla ve válce pouze Asadova vláda a opoziční strana, ale postupem času se přidaly i další frakce. Teď si je půjdeme říct. Syrská arabská republika, oficiální režim až do roku 2024, vládnutá Bašarem al-Asadem, podporována Íránem a Ruskem. Svobodná syrská armáda, opoziční strana, která se rozdělovala ještě na dvě části. Ti, kteří chtěli autoritářství, ale ne pod Asadem, a ti, kteří chtěli demokracii, podporovanou USA a Tureckem. Hayat Tahrir al-Sham, spojená fronta několik džihadistických organizací, které se odpojily od Al-Kaidy. Tahrir al-Sham chce zavést právo šária, podporován částečně Tureckem. Turecká armáda. Po nějaké době vtrhly do Sýrie i turecké síly, jelikož prezident Erdogan si hraje tak trošku na nástupce Osmanské říše. Rodžava, neboli syrský Kurdistán, který se chce odloučit od Sýrie a udělat samostatný kurdský stát, podporováno USA. ISIS, neboli islámský stát v Iráku a Sýrii, který chce zavést taky právo šária a usiluje o spojení všech muslimů do jednoho státu, neboli UMA, údajně podporováno Tureckem a Pákistánem. ISIS přiběhl z Iráku. Stav v roce 2017 vypadal asi nějak takto. To byl rok, kdy islámský stát ohrožoval celou Sýrii a bojovalo proti němu několik zemí. Po pádu ISIS v roce 2019 se fronta málo kdy měnila. To se ale změnilo v listopadu 2024. Odvětví syrské svobodné armády a Hayat Tahrir al-Sham začaly zabírat důležitá syrská města, jako je například Hams a Aleppo, a nakonec 8. prosince jednotky organizované Tahrir al-Shamem dobyly Damašek, hlavní město Sýrie. Dosavadní prezident Bašar letadlem utekl do Ruska do Moskvy, kde mu byl následně dán azyl. Po pádu Damašku se do syrské občanské války připojil i Izrael, který překročil Golanské výšiny a pokračoval směr Damašek. Izraelský premiér Benjamin Netanyahu následně řekl, že v návaznosti na skolabování Bašárovy vlády přestala platit dohoda o hranicích se Sýrií z roku 1974. Izraelská invaze vyvolala kontroverze po celém světě. Následnou kontroverzi taky udělal Írán, který tvrdí, že Bašára o zorganizovaném útoku varoval 3 měsíce předem a že invaze z ničeho nic vyvolal Izrael a USA. Momentálně je Sýrie vládnutá vůdcem Tahrir al-Shamem Mohamed Džulani, který o sobě tvrdí, že je umírněný islámista. Každopádně zatím se neví, jestli je tomu tak. Momentální mapa občanské války vypadá asi nějak takto. Můj názor je, že jsem rád, že Asadův systém spadl. Každopádně, jestli nějaký pán, který byl dříve součástí Al-Kaidy, bude lepší, o tom docela pochybuju. Mám 3 teorie, kam se Sýrie bude směřovat dál. Za prvé, občanská válka bude pokračovat mezi jednotlivými frakcemi, to znamená ještě větší ztráty na životech potom, co se do Sýrie začali vracet lidé. Druhá teorie. Frakce vytvoří federalizovanou republiku, na které by se dohodli, kdo jaký čas bude vládnout. A za třetí, svobodná syrská armáda a Tahrir al-Sham se spojí, ale budou vést válku proti Rodžavě, jelikož ta se chce odtrhnout od Sýrie. A jaký je váš pohled na situaci? Dejte mi to vědět do komentářů. Děkuji, že jste se dívali na moje první video, který byl docela krátký, ale to nevadí, budou i delší v budoucnosti. Takže děkuji, že jste se dívali, můžete mi dát odběr, like a komentář, byl bych za to velice moc rád. A uvidíme se příště, tak zatím čau.